Filip Sázavský a Martin Chobot jsou přátelé od dětství. Vydat se na společnou muzikantskou dráhu jim nicméně trvalo poměrně dlouho. Respektive jim nějaký čas trvalo, než si řekli, že to spolu zkusí dotáhnout někam dál. Hráli jsme vlastně už jako 12-letý kluci jsme hráli prostě na Španělky duety společně prostě. Hráli jsme etídy a tak jako a později jsme začali tvořit vlastní věci, dávali jsme za to už texty. Pak jsme měli zase nějakých pár let pauzu, měli jsme to hodně takový jako vláčený, jako ten vývoj. A teďka před 2 lety jsme jako si řekli, že do toho půjdeme naplno. Když jsme zjistili, že se to někomu líbí, tak jsme to rozvinuli a na tu písničku. Před časem založili skupinu FM a začali pro ní psát písničky. Loni v létě se dvojice FM, jejíž tvorba vychází ze spojení folku a popu, představila veřejnosti prvním singlem Zmatená generace. U posluchačů ale příliš nezabodovala a tak se formace rozhodla, že to zkusí rovnou s celou deskou. Na konci roku 2014 vyšla pod názvem Kolem nás a podle ohlasu je zřejmé, že si posluchače našla. Tak na desce se snažíme zachytit hlavně emoce naše, pocity, v té době, prostě co jsme cítili, jestli to si doplnit nějak. To je v kostce. Ano. Převážně to jsou naše pocity, jsou tam jako 2 písničky, které by mohly obsahovat pocity jako širší veřejnosti, ale převážně to jsou naše osobní zkušenosti a pocity. Přes debutové desky dvojice FM proběhlo v lednu na Občanské plovárně v Praze a tvořitelem kolekce byl Ivan Mládek, který na koncertu FM jako host se svým kolegou z Bandu také zaspíval. FM pak na pódium pozvali i Zdeňka Vřešťála a Víta Sázavského, 2 členy skupiny Neřeš. Na chystané koncertní turné s Evou Farnou hledí kluci z kapely FM s nadějí. Nepovažují přitom za problém, že její hudba je přece jenom komornější než tvorba Evy Farné, protože zpěvaččino turné bude akustické. Jako problém nevidí ani skutečnost, že Martin Chobot je nejenom partnerem Farné, ale také kytaristou její doprovodné kapely. Tvrdí, že kdyby se jejich tvorba Farné nelíbila na turné, by je určitě nevzala. A pokud jde o plány dvojice, jsou poměrně jasné. Teďka v nejbližší době máme v plánu akustické turné s Evou Farnou, kde budeme předvádět právě větší část naší desky, která právě vyšla. A do budoucna bychom rádi, aby se aspoň nějaká z našich písniček chytla v širším rádiu, než nějakých regionálních. FM je v každém případě jméno, které by si příznivci dobré akustické hudby měli pamatovat.